Zimní trasa na Biskupskou kupu je výlet na samotné rozhraní česko-polské hranice. Pro ty, co sem pojedou autem, je zde připravené velké parkoviště u hotelu Pradět, ve kterém je také turistická ubytovna. Od hotelu asi po 200 metrech odbočíte vlevo podle směrovky na Biskupskou kupu. Nacházíte se na rozcestí Petrovy boudy a dále postupujete po zelené značce směr na Bažině. Na parkovišti je také místo pro odpočinek a možná také první sváčů. Nezapomínejte, že jste v lese a chraňte prosím přírodu. Ještě nějaké informace na infotabuli a můžeme vyrazit. Cesta se začíná docela zvedat. Jsme na rozcestí na Bažině. Půjdeme stále po zelené do strmého kopce. K druhému záchytnému bodu, kde můžeme kapánek vydechnout, nás doprovází krásné výhledy na jesenickou přírodu. Bohužel je zde také velmi patrná stopa kůrovce. U kříže pak jsou zajímavé informace například o Rudolfově stezce. Těsně před samotným vrcholem můžeme obdivovat majestátní Pradět. Vážení, jste na chráněném území, takže opatrně na přírodu. Samotná rozhledna je na území České republiky a katastrálně přísluší městu Zlaté hory. U rozhledny je místo, kde si můžete odpočinout. Stačí oprášit sníh. Všimněte si, že polské území je asi 10 metrů od vás. To připomínají také polské infotabule a hraniční kameny. Zimní příroda nám dodává pohádkovou náladu. Na infotabulích jsou pak zajímavé historické fotografie rozhledny, jak šel čas. Rozcestník nám ukazuje nadmořskou výšku a také polské turistické značení. Vážení turisté, máte před sebou nejstarší kamennou rozhlednu v Jeseníkách, která zde stojí již od roku 1898. Před časem byla provedena velmi zdařilá rekonstrukce a proto dík patří městu Zlaté hory. Biskupská kupa leží v nadmořské výšce 889 metrů nad mořem a je nejvyšším bodem Hinčické pahorkatiny. Tento kopec může s hrdostí používat přívlastek Hraniční hora. Od roku 1229 rozdělovala biskupství Olomoucké a biskupství Vratislavské. Na rozhlednu se dostaneme po dřevěných schodech, kde ucítíte majestátnost této stavby. Na samotném vrcholku rozhledny se pak otevře nádherný pohled na rovinaté Polsko a krásné pohledy na Hrubý Jeseník, město Zlaté hory a nejvyšší horu Jeseníků, Pradět. Všimněte si, jaké rozsáhlé území má na svědomí kůrovec. Bohužel, co se dá dělat? Raději vás necháme nasát krásné pohledy na zimní přírodu v okolí rozhledny. Fotograf jesenických návratů Martin v akci. Prostě nahory je lépe chodit vždy ve dvou. Až se z výletu vrátíte, můžete se výborně občerstvit, zrelaxovat a pobavit v hotelu Pradět, u kterého trasa zase končí. To byla a je Biskupská kupa. Ahoj!